Jsem si říkal epické zakončení. Takže opravdu jako klobouk dolů. Tady vidíme i, že opravdu teda to bylo unikátní. No a co na závěr říci, no tak jako já vám děkuji teda za shlednutí. Díky, že jste se dívali a nebojte se, v týdnu tady budeme mít nový projekt, který samozřejmě o tom budete mít čas vědět. Bude to naše internetové rádio, kde budeme po večerech hrát třeba písničky na přání. No a zároveň vlastně bych chtěl říct, že na další stream se můžete těšit například příští týden, takže určitě říkám, nenechte si to ujít, koukejte, protože my si z LOLka dokážeme dělat opravdu, ale opravdu velkou srandu. Možná příští týden budu mít hosta, ještě nevím, všechno budete včas vidět, takže já vám děkuji a mějte se, lidičky, a dajte LOLko. Čus.